To studio jako takové tady funguje už něco přes 2 roky, takže je to vlastně pořád čerstvé. Mám to hned vedle domu, takže sejdu vlastně dvoje takové krátké schody a jsem ve studiu. No a kdybych měl teda vlastní song, nemusím mít kapelu, prostě jsem si něco napsal s nějakým nástrojem. Kde tě najdu? Kam musím přijet vlastně, abych to mohl s tebou nahrát? Jsi vyloženě vázan na nějaké místo, anebo jsi třeba i mobilní, že máš možnost třeba přijet ke mně domů? Jo, já jsem spíš vázaný na to svoje místo, protože je hned jako z pár důvodů, to protože že to tady mám rád a myslím si, že to má i nějakou takovou zvláštní atmosféru, kterou já už třeba každodenně možná ani tak moc nevnímám, ale když jsem třeba na víkend pryč nebo přijedu z dovolené a najednou to vidím nějakým čerstvým, jakoby čerstvým způsobem, tak to na mě vždycky jako dýchne takovým nějakým jako fakt dobrým jako pocitem, místem a myslím si, že to tak vnímají i lidé, kteří tady chodí. Takže to za prvé. Za druhé, jako je to tady dobře zvukově uspůsobené, mám tady vlastně veškeré mikrofony a tak a je to lepší nahrát tady. Samozřejmě, kdyby někdo strašně moc chtěl, tak přijedu, ale jak říkám, jako to místo, já to beru nejenom jako studio, ale jako inspirativní prostředí, místo a proto si myslím, že je to lepší se potkat přímo tady u mě. Jo, jako to musíme potvrdit, můžu říct jako první dojem, když jsem přišel do studia. Adame, jestli v průběhu toho to můžeš malinko ukázat, tam, Jasně. nebo jestli můžeš klidně vyjít ven prostě a udělat takový ten první dojem, jak když člověk prostě přijde, tak, Tak počkej, já to dám na sebe. no, tak za mě můžu říct, že prostě já jsem řekl wow, tady prostě chceme natočit tohle album a to jsem ještě vůbec nevěděl, jak Adam vlastně co to je za člověka a jak Adam pracuje, ale to místo prostě mělo u mě hned 100 bodů. Tak tady je vchod. Já jsem říkal, jedny, druhé schody. Teď vcházíš. Tady jsou moje papuče zrovna, jo? Vypadá to tady tak nějak, jo? Staré pianino, nějaké kytary po stěnách. Tady nějaké flašky, většinou prázdné, to je ve stylu takového baru trošku. No a tak nějak to vypadá. Vlastně, když se posadíte do toho gauče, tak máte tady přesně ten pocit. Což je, myslím, docela fajn. Taková kosmická vesmírná lampa nad náma. No a když ještě projdu do druhé místnosti, tady je sklo, a já tam hned rozsvítím teda, aby to bylo vidět. Tak, tohle je nahrávací místnost, která vypadá tak nějak. Jo, a tady zas potom, samozřejmě, když zavřu dveře, tak to vypadá tak nějak, jo? Co jsi Výkope, teď koberec. nahrával? Co jsi nahrával, že tam máš ten xylofon, nebo co tam vidíme? To mám přenesené zrovna z druhého pokoje, protože jsem to tam neměl kde dát, musím tomu vymyslet místo. No a vlastně, když potom, jako vy jste, nebo ty Joško si pamatuješ, jak jsi nahrával třeba ty zpěvy, tak se za mě díval vlastně přesně takovým pohledem. Já jsem seděl vlastně za stolem, za počítačem, že jo. Takže to je ten pohled, který dobře znáš. Já jsem to nechtěl úplně prozrazovat, ale musím, protože vím, znám tě, že jsi nejenom super zvukař a vlastně ten audio engineer bych tak nazval, ale hlavně jsi hudebník, že prostě dokážeš pracovat, protože to máš v krvi, máš už něco za sebou. Co mimo to studio, lidi třeba, když by chtěli s tebou spolupracovat, co můžou získat? Učíš třeba lidi na kytaru, zpěv, na piano, všechno, co vlastně ty umíš, co za tu dobu získal, dokážeš to nějak třeba předávat dál? Jo, určitě já mám jeden den v týdnu vyhrazený pro žáky. Ten už je teda úplně jako plný, takže já asi o tom nebudu říkat moc, ale každopádně učím zpěv a kytaru a trošku i piano. A vlastně je možnost se mnou setkat na nějakou hodinu nebo konzultaci.
Každopádně dá se to i v rámci studia, třeba formou nějaké konzultace, kde můžeme prokonzultovat nejlépe nějakou písničku. Já se teda jako hodně zaměřuji i na tvorbu, na skládání písní. Směřuju pak i ty konzultace nebo hodiny takovým jako hodně jako praktickým způsobem. Jak to pak třeba zahrát na scéně, jak to poskládat, aby to mělo nějakou hlavu patu. Někdy šáhneme trošku i třeba na text, že prohodíme nějaké slovíčka, nebo někde přidáme nějaký akord, jako různě, jo. Takže pokud by ke mně přišel někdo, kdo má třeba pouze nedodělanou písničku, tak my jsme vlastně schopni z té fáze nedodělané, rozepsané písničky to nějakým způsobem dotáhnout skladatelsky, textařsky do konce. A potom jsem schopen tomu člověku vlastně udělat kompletní aranž, to se jmenuje jako hudební produkce, a jsem schopen udělat vlastně kompletní hudební produkci, a takže ten někdo si potom jenom vlastně do toho zaspívá, případně zahraje třeba na kytaru nějaký refrén, jo, podle toho, co umí. Pokud umí víc, tak si tam může zahrát i toho víc. A já tu písničku přizpůsobím tak, abych nějak z něho dokázal vytáhnout prostě ty nejlepší věci, které v sobě má. A zároveň, aby to i bylo poslouchatelné od začátku do konce. Takže asi v kostce, kdybych to měl říct, tak asi takto. Jo, jestli můžu na to navázat teďka, tak určitě se můžou lidi těšit na jednu píseň, která se jmenuje Abba a kterou vlastně Adam celou nám pomohl jako dotáhnout do konce, nebo minimálně tou hudební produkci, takže určitě i na albu bude trochu rukopisu Adama Bubika. Přesně tak, bude to poslední píseň, to už možná můžeme prozradit. Takže schválně má tady to své místo. Neznamená to, že by to bylo jako, že jsme naposledy byli u tebe ve studiu, jo? Ale že je jako taková special pro nás. A já bych měl teď otázku na kluky, na Robina s Marou. Nejlepší zážitek z natáčení a nejhorší zážitek. Jo? Právě ze studia s Adamem. Každý. Můžete si vybrat. Můžete si vybrat, čím začnete, ale chci od vás oba dva tady tyhle zážitky. Já si to vypnu teda a můžete mluvit, jo? Začnu tím dobrým, abych tě potěšil. Za mě to, jak jsi říkal, že jakoby hodně to jakoby dokážeš doladit jakoby ty, jo? Takže to znamená, že já jsem tam přišel, nahrával jsem konkrétně čelo a nějaké zpěvy, ale u zpěvu nebyl ten problém, ale u čela jsem přišel s nějakým hrubým nástřelem, jak bych to zahrál já. A Adam řekl prostě, takhle to zahraj, takhle to bude lepší. Neříkám, že... A to se pojí i s tím nejhorším, protože když on to řekl, tak to sice znělo dobře, ale než já jsem to zahrál, tak to strašně dlouho trvalo. Jo? To jakoby nacvičit to přímo tam na tom místě, to bylo to nejhorší. Tím, že to pro mě první nahrávání, tak jsem vůbec nevěděl, jako o čem to je, jak se na to připravit, ani co to bude obnášet. A byl jsem vlastně strašně rád za i Adamův přístup k nám, že byl takový jako v klidu, nehrotil to, když se nedařilo, tak byl trpělivý a zároveň třeba, když jako byla dobrá atmosféra, tak jako nepokazil, což jako si strašně cením. A jako nejhorší jako chvíle pro mě v tom studiu byly vlastně, když vlastně jsem poprvé jako slyšel třeba nějakou písně, kterou jsem napsal já, a teď jsem to slyšel, jakože jak to zní najednou, jakože to nehrajem, ale že to prostě posloucháme. Tak to byla jako nejhorší zkušenost, že jsem si říkal, ty vado, to se nikomu nebude líbit, to bude prostě průser, jo, tohle nemůžeme vypustit ven, nebo to. A myslím si, že ne, že to bude naopak, že to bude moc fajn. A jak ta taková nejlepší zkušenost, nebo jako možná pocit z toho všeho je, že ať to bylo sebe víc třeba i jako náročné, únavné, už jsme toho měli dost, třeba ke konci týdne nebo něco, tak byla furt dobrá jakoby parta a ať nás tam bylo, ať jsme tam byli všichni, nebo jsme tam byli po kouskách, tak vlastně jakoby jsem se tam cítil strašně furt dobře. A ne, vlastně jako dokážu si představit, že tam nahrávám prostě jakoby každý týden něco, jo, nebo prostě každý měsíc tam být, jako to si dokážu představit, protože jsem se tam jako cítil fakt, fakt dobře a bylo to pro mě jako obrovská zábava a bavilo mě to. Já jako osobně můžu říct, že mě úplně nejvíc se zalíbil Adamův přístup.
Nechceme tě teď tady tak vychvalovat před všema, ale v tom studiu pro ty, kteří tam třeba nikdy nebyli, tak prostě je to často dřina, protože musíte být 100% přesní, čistí, dát do toho emoci, do té písně, protože to se všechno vpisuje do té nahrávky a pokud tohle tam prostě nedáte, tak to už se tam nijak nedá dostat. A dám prostě, když ten feeling byl, tak to držel, nehledě na to, jestli jsme to natáčeli už 4 hodiny a byli jsme prostě vyčerpaní, tak on nikdy nedal znát jako tyjo, vykašleme se na to, prostě budeme pokračovat zítra. Jako vždycky, prostě když ta emoce tam byla, tak prostě držel až prostě do konce. A toto asi hodně cením, protože už jsem zažil několik nahrávání a málo kdo dokáže jako takhle cítit s kapelou, že vlastně to není kapela a ten zvukař, ale je to prostě jeden celek, který je v tom studiu a prostě funguje. Je tam taková symbioza, že prostě cítí spolu a jedou na jedné vlně. A to jako vnímám, že celkově z Way to Go je úplně taková jako top věc, že prostě chceme být propojení, nechceme, jsme prostě kapela, nechceme být, aby tady bylo 5 solistů, ale prostě abychom byli propojení a fungovali spolu. I ta atmosféra ve studiu, si myslím, jako, že skoro kdekoliv je i taková, jakou si uděláte, to znamená konkrétně s klukama to fakt bylo perfektní. Můžu říct za sebe, že mě to neskutečně bavilo a vlastně myslím si, že jsme si hodně sedli, že to nebylo jako takové nějaké jako násilné nebo něco a vlastně jsme tady trávili spoustu času a nějak to jako vlastně příjemně ubíhalo a zároveň jsme měli i ty výsledky, které jsme chtěli mít, takže to kluci, myslím si, že i z velké části je díky vám, že se to tak nějak jako vzájemně podařilo a že jsme se tady všichni cítili dobře, takže já vám děkuju, že jste pomohli vytvořit tu dobrou atmosféru pro nahrávání, pro ten feeling, jak si říkal, Joško.